Ahoj, vítám vás na Skyde 2. A teďka jsem vlastně na kempu na Mácháči a nevím, jak se to jmenuje a ne, autokemp to opravdu není. A je to se mnou tady človíček. Tady človíček takhle vidíte, to je jiný človíček než já, jsou to dva človíčci. A sakra, nech to jsou moje prsty. To jsou moje prsty. A ten člověk se jmenuje Danutka Dudková. Prdla jsem jmenuje. Jsem Danutek 17. Kdyby se mě někdo hledal. Nebo nefišel? A to jsem Danutek 10. Dorinka 10, já už ani nevím. Možná má tam několik těch, to se nevšímejte. A tady vám to tady ukážu. Takže tady my bydlíme ve stanu. A tady je nějaká klubovna, tam jsme taky byli. Pak jsou tu nějaký lidi, tady jsou různý stany a všechno možný. Tam jsou záchody. Hele, tam je Wolfy. To je pes, Wolfy. Tam viděli. Tamhle jde človíček jménem Majda Dudková. Majda 321. Neboli je to Lojzalý Marek. No, ty jsi Lojzalý Marek. Tady máte úžasné české popelnice, česká lípa, tak sexy popelnice nikdo nikde nebyl. A Wolfis. Tamhle máme. Budeme si tam na koni. Na koni. A tady je nějaký žrádlo, je tu nějaký hovězí guláš s houskovým řadlíkem za 80 korun. Je tu domácí bramborák za 25 korun. To je drahý, jak něco. Steak plus bruskev. Sýr a americké brambory asi? Ne, americký co? Maďaři, ano. Americké Maďaři tu mají ke stejku. Potom tu mají domácí langoš. Langoš. Za 40 sekund jsem drahý. Směs bramboráčky. 95. Vepřová panenka, sýr. Tady je, ne, co je to? Co to je? Samo. Řekni teda, napište na pod tohle video, co je tohleto za divný znak. Ježiši, já to tady rozmazu. Plus za 110 korun. Majdu, nerozmazávej to. Domácí svíčková, 95 korun. A knedlík brusinky. Masová směs plus špagety. A co to máme? Zmachni. Snídaně, Hemenex, páčinky a vejce na máslo. Svíčková 95 korun, houskový knedlík, brusinky, hovězí guláš plus houskový knedlík 85 korun. Co? Jo, bramborový knedlíky plněné uzený, slanina, cibulka. Další tu máme pivo. To si přečtete sami. Svíjany, 11 stupňů. Kosel, 11 stupňů a Gambrinus 10 stupňů. To není 11 stupňů, ty imbecile. Tomu se tak říká. Svíjany 11, Kosel 11 a Gambrinus 10. Já vím, to bylo snídaně, vejce na špeku, Hemenex. Páčinky. No. Tady mají další sexy koš. Počkej, jdeme tamhle. Tady byl nějaký sexy tentalon, jak to tomu říká. Síť. Tady má nějakou drogerku. Jo, tam máme. Tady Kája je gigaretard. Ty jsi gigaretard. Tady mají gigarety a drogerii. Tady si tam prodávají drogy. Drogerie, ne? A gigarety tam prodávají. Gigaretard. Šiška, Gugu má šiška. Šiška.
Šiška, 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 šiška. Gugu. Šiška. Šiška, šiška. Ona dělá hovadiny. Šiška, šiška. Kde je šiška? Ty jsi čorla. Takže jdeme dál. Tady jsou další šišky, tady je kolo. Jedem! Gigarety, tady bude gigarety, koukněte se, ty gigarety, tady budeme gigarety, prosím vás. A tady máte drogy. To nejsou žádný drogy, to je balzám, pane bože. Tady je kitchen. Jsou tu nějaký blbiny, podívám se do kuchyňky. Je to tam úžasné. Jsou kytičky. Na to kytičky. Ještě jednou. Tady jsou nějaké sexuální. To bylo kapolčí, ty jo. Tady je nějaký minimarket. Po Máchově rozeře hlavní pláž Doxy. Jde, mučačko. A ještě bude jedno video, ve kterém vám prostě ukážu pláž jakoby na Mácháči, kde je jakoby hlavní pláž, kam pojede. A s vámi se naučí Lpskajda 2 a v těch 10. Bím.